please distribute books. You make yourself happy, you make others happy, Krishna will be happy and your spiritual master will be happy. That is the success of the life. So just please distribute books and do the service for the Lord Krishna for the whole life. Hare Krishna, Hare Krishna. Duchovního mistra Kršnu a Šilu Prabhupádu. A je to nejlepší možnost, jak lidi seznámit s vědomím Kršny a dát jim Kršnu. We'll be right back.
tady na bitvě s Májou dávat podmíněným živým bytostem pána Tomovej v podobě knih šli Prabhupády a zveme každýho odaného, protože jak víme, šla Prabhupád chtěl, aby každý odaný se naučil v podstatě rozdávání knih, tak každý odaný by se to měl naučit pomoct nejenom sám sobě, ale hlavně pomoci všem podmíněným živým bytostem vrátit se domů zpátky k Bohu. Proto je každý zván do této bitvy s Májou a je to zároveň blažený, zároveň extatický, ale někdy to může taky trošku bolet, jak víme, na bitevním poli člověka někdy může i zasáhnout kůlka, proto potřebujeme víc sankirtan odany. A musíme si být jistí, že nic se nemůže v podstatě dít na ulici bez milosti našeho duchovního mistra Bhaktivaibhavi Maharaje, jehož milostí můžeme rozdávat tyto knihy a potěšit Šrílu Prabhupádu a jeho Hare Krishna.
speciálně rozdávání knížek je jeden z nejlepších způsobů, jak udělat pokrok v této kaluze a speciálně jak dát možnost všem živým bytostem udělat nějaký pokrok, takže každá živá bytost, která dostane knížku, může naslouchat o svatém jménu Pána Kršny nebo jeho zábavách a tak může získat nějaký prospěch z toho Sankita Hare Krishna.
je velice inspirující služba hlavně v tom, že nikdy nevíme, s kým se setkáme a neustále musíme v sobě hledat tu inteligenci, slova, jazyk, jak ty lidi přesvědčit, aby si ty knihy vzali sebou. Takže nevíme, koho setkáme, vždycky musíme používat právě inteligenci mozek, co nám Šila Prabhupáda vždycky říkal. Tak já se tohle snažím dělat, někdy to vidí, někdy ne, ale doufám, že i Čejtana Mahaprabhu bude spokojený s takovým přístupem. Hare Krishna. Jdeme toho. Protože nás pořád nutí se víc a víc odevzdat Kršnovi a to se mi na tom hrozně líbí, že nás zastává pořád blíž a blíž ke Kršnovi. Neměli bychom být prostě závislí na výsledku, kolik rozdáme knih, ale kolik lidem můžeme dát tu milost, která se knížka jak zkovává, aby si tak mohli vymanit z toho růze kolem nás, co tady vidíte.
přímo aranžovaný, nejvyšší pánem. Proto on nemůže zakoušet oceán blaženosti. Přímo s osobama, které v podstatě nemají nic společného s Krišnou vědomím. A tím způsobem jim zprostředkovat tady to poznání, které je obsaženo v Prabhupádových knihách. Hare Krishna.
jsem tak nějak přemýšlel, co bych mohl říct pro inspiraci všech oddaných. A napadlo mě, že by každý měl jít zkusit ven rozdávat knížky, protože člověk může získat Kršnou milostí realizace, že nejsme tohle tělo, že jsme duše a že je velice důležitý a dávat lidem tyhle knížky. A když to moc nechápeme, tak aspoň z povinnosti bychom to měli dělat a můžeme dostat nějaký realizace od Kršny a postupně takhle víc a víc oceňovat tohle Kršna vědomí hnutí a hlavně za Kršnu Prabhupádu.